Přijetí bylo výborný, s pár klukama se samozřejmě znám, ať už co přišel vlastně z Olomouce Martin Doležal, nebo vlastně teďka nová posila Pospec, ale i z dřívějšího vlastně s Fildou Novákem, nebo třeba s Fantou, takže ale to přijetí bylo super. Dneska jsme vlastně s Vlastou Hrubým dojeli, takže se teprve po Jablonci půjdeme podívat, ale s přítelkyní plánujeme, že tady budeme bydlet a postupně to tady prošmejdíme a určitě se nám tady bude líbit. Tak já jsem na to nenašel hlavního, je vlastně na asistentách pana Chytrýho, slyšel jenom ty nejlepší reference, takže že tréninky jsou pestrý a jako rozdílný, takže bylo to na začátek dobrý, když už na konci už jsem trošku tálnový. Tak jak už jsem to říkal, když jsem vlastně odcházel z Brna, že se do Jablonce těším a že bych se chtěl podívat s Jabloncem do poháru, takže to je skončit v této sezóně na špici.